počkej. Ne, já jsem to tam neměla. Hej, ta tyče tak krátká. Jak tě sledujeme? Tě s kámošem právě. Ty děkuju. Tada. Hej, to je ta práce od řeči. Ne, víš co, musí člověk se furt musí učit a cvakat. Jsme teď chodili jednu holku s autem. No. A byli jsme to soutě, jak je Valtrovka, s tím si říká pravici. No jasně, tak no. Jak se máte všichni? A teďka tam nově se postavila ta druhá budova, se tam postavila nová. No. A je tam to byla pěkně, máš to ukáž? Tak to možná jaký máš tu kutu. Ne. Ale je to nějaká plastic mate. No já. Těžce. Co se to tam máte, to vypadá jak ten. Fokus. Pozdravte. Funguje. Čau. Čau. Cabrio, co to je? Aventador, resmeč. No tak já tady čekám na to, než Péťa nastaví foťák a budeme fotit, jenže Péťa mi to strašně trvá, protože se vykecává. Máme nový bodičko, který jdeme prodat a jdeme fotit pro Kuzox. A tada. No ale asi nic neuvidíte, dokud to Péťa nenastaví. Plastiky, jak kdo má plastiku? Jedna slečna. Bohdalová. Jedna slečna. Já jsem zrovna na svém profilu řešila plastiku prsou. Ty taky. To už tak taky. Mám se krásně. Je krásně, ještě neprší. Co? Takže my si to užíváme. Péťo, můžeš to nastavit? My jsme se viděli. Přes hledače na kusy. Asi ne. Prsa ne. Honzíku, já jsem si to rozmyslela. Já jsem přímo kvůli tomuhle bodičku chtěla umělý prsa, protože ze strany lezou. Ale asi jsem si to rozmyslela. A možná až po dětech, no. Fakt jste mi to rozmluvili a jsem strašně vděčná, že jste mě do toho necpali, protože jsem si myslela, že všichni řeknou jo a prsa jo, ale jsem ráda, že jste řekli, že ne. Tada. Ale asi se přihlásím za chvíli, protože Péťa se vykecává a tohle vás asi bavit nebude úplně, takže tak. No po dětech možná, jo, co ty vidíš? Ale tak... Doufám, že ty děti vůbec budu mít, že jo? Když nemám toho chlapa, ale... Snad jo. Bla. Petí! Co chceš? No jdeme fotit! A ty si tam vykecáváš jako zvezady. No já právě čekám na tebe. Tak, ale já to nestíhám vůbec číst, pardon. Já nevím, jestli jde sjet. No já úplně nejsem tak ráda za svoje tělo. Já bych třeba strašně ráda nabrala, aspoň třeba 5 kilo. Ale bohužel nejde nahoru ani těch 5 kilo, no. A co dělat, aby se člověk dostal tam, kde jsem já? Tak já si myslím, že nejsem zase tak úplně daleko. Pořád je co zlepšovat a já nevím, já jsem od malička prostě byla showman. Nevím, no, castingy a prostě musíš se snažit, no. Fotit. Pak to přijde samo. Hej, já papkám strašně, já můžu se zde cokoliv, ale prostě nic. Ale tak já se s váma rozloučím, převlíknu si ponožky a až budeme fotit, což doufám, že bude brzo, protože pořád se vykecává, tak se přihlásím, ano? Teda. Ježišmarja. No, Honzíku, jídlo myslím, budeš už hodně dlouho. Ale já vím, já o tom časově nejsem moc super. Dneska mám konečně po dlouhým, po měsíci volno a stejně přemýšlím nad tím, že vezmu náhradu v dublu, ale ještě uvidím.
To mě už jsi vykecala? Zlato, já jsem taky maličká, já mám 162 a jde to, když se chce, tak, tak to jde. Jo, už. Tak se zakecala, krásně. Tak my jdeme, sakra. Já se jdu převlíknout a jsem tady hned zpátky, pa pa. Já ty kusovské jdem, kde já budu.